Na startu si zvednu křídlo, ale je na něm vpravo kravata, tak start ruší. Srovnám si to, zvednu ho znovu a kravata je na druhé straně. Kravata není moc velká ani složitá, tak start už znovu neruším a říkám si, že s tím strojem přeletím a pak ji vyklepnu. Volají na mě ostatní piloti, ale kamarádi, se kterými jsem přijel, je uklidňují, že teď jedeme ze safe a že si s tím zvládnu poradit. To se záhy potvrzuje, ale stejně bylo nezodpovědné s kravatou vědomě startovat. Passánu jsou dnes zcela ideální podmínky. Dostupy 1900, všude spousta silných a širokých stoupáků, které jsou navíc označeny bojkami ostatních pilotů skoro jako na závodech. Skvělí piloti se dnes poznají tím, že ustředí a vytočí pětkový stoupák a valí dál. Ti méně schopní, mezi které se řadím já, se s vypadáváním vyzadávají v nějaké dvojce. Chtěli jsme letět spolu s Jančou. Já startuji první, ona chvíli po mně. Nejdřív jsem v průměrném stoupáku a na kousek níž, v jiném slabším. Ale když stoupák dotočím a proletám čtyřkovým klesákem, tak ona už pětkovým stoupákem letí vzhůru jako raketa. Takže i když na rozdíl ode mě nešlape speed, tak díky efektivnějšímu točení postupuje mnohem rychleji. Podmínky jsou dneska mnohem lepší než včera, daří se vydržet 1200 a vejš, dejme tomu. Dostupy 1900, včera bylo asi jenom 1600, i když v 1900 jsem ještě nebyl dneska. Otočil jsem to na stejném místě jako včera, akorát o 200 metrů vejš, takže jsem nemusel tam někde se vyškrabávat z podlahy a zpátky jsem to proletěl celkem dobře a rychle. Teď konečně mám vyhlídku na ten slavný památník, který včera jsem komplet přehlídnul, vůbec jsem ho neviděl. A Janička říkala, že tam do mě počká, tak uvidíme, jestli ji dokážu dohnat. Ale není to ani tak o rychlosti na přeskoku, ale o tom, kdo jaký najde stoupák. No. Takže když člověk je schopen ustředit, vytočit čtyřkový stoupák, tak ten čas ušetří mnohem líp, že jo, než na tom přeskoku. Takže uvidíme, no, musím točit lepší stoupáky, než jenom nějaký jedničkový čudly a snad to půjde rychlejc. Když já otáčím na východě, tak už je skoro zpátky u památníku. Vysílačkou mi nabízí, že na mě počká, ale nemám nějaké konstantní zpoždění. Trvale letím zhruba o třetinu pomaleji, tak to nemá smysl. Čekala by na mě pořád. Já jsem teď u toho památníku teprve, mám vytočeno, tak uvidím, no, poletím podle řemene. Ale jestli máš natočeno, tak klidně skákej a snad tě třeba doletím, anebo leď prostě samo, no. Díky tomu mám u památníku čas se pokochat. Doletím nad horní kruh a pak nad památníkem letím zpátky. Je to opravdu pěkné. Přelety nejsou jen u letěných kilometrech. Tak jsem zpátky u startu, ještě jsem se zdržel, trošku jsem si byl prohlídnout památník. Janča, to už je úplně v trapu, ta ve vysílačce už dost chrčí, takže hádám, že už pěkně daleko. Naposled jsem zaslechl, že z malý grapy už to asi, řekl bych, dávno skočila, takže já už jsem tak možná hodinku za ní. Ale konečně jsem natočil 1900 a vypadá to, že je super den dneska. Po hodě přeskakuji údolí a pak je tam nejlepší stoupák dne. Možná i celé své kariéry. Letím do něj proti větru a váru je postupně nabírá na intenzitě. Z jedničky je trojka, ve které už bych normálně začal točit, ale tentokrát letím dál, až je z toho integrovaná pětka. Jsem za druhým otočňákem, přeletěl jsem tu plitkou oblast, kde to teda bylo trošku těžší, ale na tom místě, kde jsem včera vyhnil, tak jsem měl o 700 víc, takže to šlo úplně v pohodě. A pak jsem přeletěl vlastně, tady jsou takový skály zase prudký a u nich to je za odměnu. To je úplně luxusní polítání, všude trojkový stoupák, je krásně široký, oproti té vypadávačce včera, tak je to úplně nádhera.
Dostupy jsou asi tak 1700, což jsem si myslel, že budou dneska, i když teda přes den byly 1900, teďko nějak nedaří se mi prorazit těch 1700, ale i s těma to letí parádně. Byl tady jeden takový velký přeskok, nějaká meruna tam letěla, já jsem se na to vykašlal už, doletěl jsem vlastně tam, kam jsem chtěl. A teď se vracejí už zpátky z toho velkého přeskoku, je nějaký NZčka, tak asi poletím zpátky s nima. Cesta zpátky jde v pohodě, potkávám Petra Zelinu na žlutém kometu, ve stejné barvě jako Venus, který mě včera nalákal do pasti u Louisiany. Já letám hodně konzervativně, dotáčím stoupáky většinou až nahoru, kde často slápnou. Petr jedničkové stoupáky prolétá bez točení a silnější opouští, jakmile začnou slábnout. Díky tomu letí o dost rychleji, i když někdy se mi zdá, že se trochu trápí. Jedničkové stoupáky často výš nebo kousek vedle zesílí do 2 nebo 3, takže občas postupují rychleji. Přeskok zpátky je zase v pohodě. Nad údolím se dá trochu přitočit ve slabém stoupáku. Ale je to zbytečné, protože na druhé straně ostatními piloty označí krásný stoupák mezi prvním a druhým západním žebrem. Čas se konkurovat Kuba flight tracking a je nad malou grafou, ale dělá úplně do záhledu. A kde seš ty, Jeničko? Ahoj Kuba, fandíme ti, jdeme na opera. Ale teď je to krásně, Kuba, vidím tě na flight trackingu nad malou grafou. Tak jsem po třetí dneska nad startem, uletěl jsem si tady takovou, tu řekněme minimální tráť na konec a zpátky a na druhý konec a zpátky, něco jako v Řevničově, nebo taky v Liaku, tak si můžu basánu odškrtnout a příště jenom zlepšovat, ale dneska super, teda podmínky byly naprosto luxusní, asi se dalo letět dál, ale mě to stačilo 4,5 hodiny ve vzduchu, ještě to trošku natáhnu do rovin, ale stálo to za to, teda, bylo to výborný. Mám 12 metrů výšky nad přistáním, tak chci vytratit 6 metrů cestou tam a 600 metrů zpátky. Ale před horami to skoro neklesá a i tady jsou i takhle později časté stoupáky. Sice jen jedničkové, nicméně výšku pomalu ale jistě nabírají. Se silnými stoupáky v horách se rád poperu, ale chápu piloty, kteří se do rovin létají vyklidně. V Liaku jsem se jeden den v horách pral se stoupáky a když to bylo 0,4, tak jsem taky vyletěl kus dopředu a v pohodě jsem tam vytočil. Dnes to nebylo třeba, i v horách se dalo krásně točit. Ale není marné tuhle variantu v arzenálu mít. Dřív jsem si představoval, že v rovinách před horami to bude spíš jistá vyhnívka. Hezký. V rovinách doletím až za dálnici na samou hranici prostoru. Zpátky to mám na doklus 8,5 jedné, tak počítám s tím, že si budu muset něco dotočit. Nakonec by to šlo i bez točení, protože to většinou klesá jen tak půl metru za sekundu a v zádech mám mírný větřík. Tak dneska po čtvrtý a naposledy nad startem, tady jsem před 5,5 hodinama odstartoval s kravatkou, u který jsem si říkal, že půjde snadno vyklepnout, takže s ní odstartuju. Tak to se povedlo, tu jsem vyklepnul a odstartoval jsem a pak to byla jízda teda dneska, úplná paráda. Teď mám furt královskou vejšku, tak asi už ji nějak jenom vytratím a jdu do kempu, protože už není co. Natáhnul jsem to až k prostoru, což sice asi přidá jenom já nevím, pár bodíků, ale i tak to bylo hezký nad těma rovinama, krásně jedničkový, 1,5kový stoupáky klidný a dalo by se lítat asi furt ještě, spousta křídel pořád tady je. Zkouším Crazy Chicken, ale jednu stranu asi nechám klapnutou před přetažením druhé strany moc dlouho, tak se mi to rozkydá. Janču Jirka učil dávat obě strany na jedno. Klapnout jednu stranu a ve stejný okamžik přetáhnout druhou. Vypouštět pak postupně. Nejdřív přetaženou, potom klapnutou. Vypouštím takhle moji rozkydenou verzi, z čehož mi vznikne kravata, ale tu 2 negativkami vyvlékám. Pak ještě dělám wingovery a na rozdíl od SIF u toho přemýšlím. Když mám Schneibého na vysílačce, tak ho spíš poslouchám a moc nepřemýšlím. Navíc jsem ovlivněný tím, že se na mě někdo kouká.
Když si je dělám samostatně, tak mám čas myslet na náklon, timing brzd, čím později, tím vyšší zatáčka, ale nejpozději ve spodní úvrati, kontrolu vnější strany i rychlé vypouštění brzd. Díky tomu se mi to, myslím, daří líp, než během celých siv. Ještě se budu muset naučit vnímat množství energie, které ovlivňuje, jak moc velký můžu udělat další wingover. Přistávačka u kempu je trochu z kopce, tak jsem málem trochu dlouhý. Z kopce je lepší přistávat v malé rychlosti a ne rychlým nájezdem, jak jsem zvyklý. Dnes naprosto parádní den. U většiny přeletů se aspoň jednou zachránit z malé výšky. Když se mi to povede, tak je z toho pěkný přelet. Když ne, tak jen nějaká čudla. Dnes jsem se zachraňovat nemusel ani jednou.